Luzi, jaký to bylo ten závod? Krásný. Jak ti šly překážky? Krásný. A jak to zvládnul Jurášek? Krásný. Byl šikovnej? A jakou dostal medaili? Takovou třevavou. Aha. A kolikátý jste skončili s Juráškem? Nebyli jste první? Byly. No, tak vidíš. Tak to bylo super, viď? A kdo ti pomáhal na trati? Maminka. Byla šikovná? Tak ty jsi taky byla moc šikovná. Tak prosím. А